Dobrý den, vítejte u regionálního deníku. Město Uherské Hradiště řeší problém s parkováním u kulturního domu ve Véskách. Chce proto odkoupit dům v insolvenčním řízení. Po jehož demolici by na místě mohl vyrůst parčík i nové parkoviště. Zastupitelstvo města schválilo nákup nemovitosti ve Véskách. Jeho hlavním záměrem je na místo domu s číslem popisným 64 vybudovat park s několika lavičkami a parkovištěm. Radnice tak chce vyřešit nedostatek parkovacích míst v okolí kulturního domu, který je od místa vzdálený 70 metrů. Je to spíš problém v okamžiku, kdy jsou v místním kulturním zařízení jakékoliv akce, kde ten současný počet parkovacích míst je naprosto nedostačující a jakékoliv nová parkovací místa pomůžou zmírnit tento problém. V současnosti jsou u kulturního domu 3 parkovací místa a lidé většinou stojí i v ulici Nová. Proto město neváhalo a na nabídku insolvenčního správce přistoupilo. Nemovitost ho bude stát 500 tisíc korun. Je to nemovitost, která je obklopena 3 komunikacemi ulic Na Mrmově a Ovocná. Je to domek, který je ve špatném stavu. Město s ním má záměr takový, že by tuto nemovitost, pokud ji nabíde, zbouralo. Teď město čeká podpis kupní smlouvy, od které se odvíjí další kroky. Uhrazení a vklad na katastr. Poté bude následovat demolice, stavební povolení a realizace projektu. Kolik parkovacích míst na pozemku 180 metrů čtverečních vznikne, ale zatím není známo. Ukáže to až projektová dokumentace. Město ale počítá s přibližně 7 parkovacími místy. Anketa o nejlepšího sportovce Uherského Hradiště nepřinesla žádné překvapení. Výsledky byly dost podobné těm z loňského roku. Mezi dospělými zvítězil atlet Zdeněk Stromšík. V mládeži uspěl veslař Filip Řimák. A nejlepším družstvem se staly fotbalové juniorky Slovácka. Změny na stupních vítězů zaznamenala jen čtenářská anketa. V té zvítězil 17-letý judista Marek Šmíd před atletkou Kateřinou Vávrovou a kulturistou Jiřím Němcem. Kategorii do 15 let ovládl 14-letý veslař Filip Řimák. Tak jsem zase překvapen samozřejmě jako minulý rok a jsem velmi rád, že jsem byl oceněn. Nejlepším trenérem se stal Ivan Ressler ze Slovácké Slávie. Cenu za mimořádný přínos sportu si odnesl kouč mladých atletů Lubomír Tomeček. Ocenění předával i dvojnásobný olympijský vítěz Martin Doktor. Já si myslím, že to patří k životu města. Je dobrý, že ten sport do života města promlouvá. Nejlepším družstvem se stejně jako v loni staly juniorky prvního FC Slovácka. Nejsledovanější kategorii dospělých koruna zůstala na hlavě Zdeňka Stromšíka. Sprinter Slovácké Slávie anketu ovládl už po třetí. V letošním roce bych tomu chtěl dát opravdu všechno. A chystám se zaběhnout český rekord. Sportu patřil taky doprovodný program. V tom se představili třeba mažoretky z Hluku. Diváci viděli taky stále oblíbenější pole dance. Víkend ve Starém městě patřil tradičnímu koštu Slivovice. Letos to byl už 17. ročník, který i přes špatnou úrodu nabídl přes 700 vzorků. I když příroda nepřála a 2 květnové mrazíky zničily téměř veškerou úrodu, na tradičním koštu Slivovice ve Starém městě se sešlo více než 700 vzorků pálenek. Rekord tak letos nepadl. Nejvíce vzorků, přes 800, bylo před 2 lety. Ale i tak si myslím, že je to nad očekávání to, co vystavovatelé nám předvedli a co nám dali možnost vystavovat. Letos je přes 400 trnek a durancí, přes 60 meruněk, hrušky, ale jsou tu i takové vzorky v ostatních, jako jsou vzorky z pomeranče, z nektarinek a taky je tu nejstarší vínovice z roku 1984. Z důvodu špatné úrody tak byly na koštu k ochutnání spíše archivní vzorky. Šampionem se dokonce stala durancie z roku 2013 Ladislava Prostředníka, která rostla v Uherském Ostrohu. Získal jsem to poprvní, protože ve Starém městě je tak velká konkurence, že potlačit se do finále už umění a vyhrát, jo, to je prostě, je to o velkém štěstí. Teď se štěstí usmálo i na mě. Takže samozřejmě je to obrovská radost. Vybrat šampiona je mnohdy umění. I proto, že někomu chutná nejvíce klasická slivovice, jiný má oblibu v letních odrůdách. Letos ale chutnali hlavně durancie. Mezi 10 nejlepšími byly vzorky staré 2 až 5 let.
Ta Durance se víc nabízí a je víc oblíbená a víc chutná lidem. Ve se zvíhávají zorky Durancí na koštech, protože ta Durance je sladší a je taková voňavější. Jo? Tenka je taková trošičku hrubší, ona má trošku jiná, ale momentálně mezi lidima ta Durance je výceněná. Posoudit chuť Durancie a trnek měli možnost i návštěvníci. Za jeden podvečer projde koštem až 600 lidí. Každoročně se organizátoři snaží obohatit i kulturní program. Letos si pozvali ženský pěvecký sbor Nedakoňské srnky. Hodonínský běžec Filip Sasínek se na právě skončeném halovém mistrovství Evropy v Bělehradě zapsal mezi medailisty, když na 1500 vybojoval senzační bronz. Svoji oblíbenou trať zdolal v čase 3:45.89. Největší výzvou 21-letého dálkaře je teď splnění limitu pro světový šampionát v Londýně. Fotbalisté Slovácka náři odehráli 3 zápasy a všechny skončili bezbrankovou remízou. Za bod ze sobotního domácího utkání s Brnem ale museli být svěřenci trenéra Levého spokojeni. Zbrojovka byla po většinu utkání lepší. Trenér Levý si ještě neodseděl 2zápasový trest za kritiku rozhodčích v utkání s Jabloncem. Usedl tak jen na tribunu a pokyny na lavičce udílel jeho asistent Kordula. Zbrojovka do zápasu vstoupila aktivně, když ale Aširu konečně překonal dobře chytajícího Heču, nastřelil pouze tyčku. Nedokážeme střelit gól, trápíme se tam vzadu. Vzadu je to dobrý, góly nedostáváme, máme teďka štěstí a bohužel vepředu nám to nepadá. Když se na opačné straně vyznamenal Melichárek při střele Břečky, odcházeli fotbalisté do kabin za stavu 0-0. Byli jsme nepřesní, byli jsme bázliví, neplnili jsme si ani taktické úkoly, co se týče vyhledávání prostoru. Byli jsme hrozně zakřiknutí. Na kritiku trenéra mohl v úvodu druhého poločasu odpovědět Navrátil, jenže těsně minul. A když Havlíkovu ukázkovou volej 10 minut před koncem šťastně a za pomoci tyče zastavil Melichárek, rozdělili si oba týmy po jednom bodu. My jsme se měli vyhrát, já se přiznám, že jsem chtěl strašně vyhrát, už jenom kvůli tomu, aby jsme se dotáhli bodově na Slovácko. V příštím kole se Slovácko představí v regionálním derby na hřišti Zlína. V sobotu od 15 hodin mu může vrátit podzimní domácí porážku 1-3. Hokejisté Hodonína prolomili prokletí a po 4 letech postoupili do semifinále play-off druhé ligy. Sérii s Opavou ovládli jednoznačně 4-1 na zápasy. Čtvrtfinále rozhodovaly především výkony brankářů, zatímco opavští gólmani si občas vybrali slabší chvilku, jako třeba v tomto případě na úvod série Mladík Urbiš, drtiči se mohli spolehnout na spolehlivý výkon Kotvana. Opravdě nesledujem, koliko je zákroku, soustředím se hlavně na každou situaci. Byly tam ťažké, v každém zápase byly ťažké situace, Opava v útoku je podle mě hodně dobrá. Možno té obrany to trošku škripe, ale v útoku každopádne tam majú skúšených hráčov a dokázali to každý zápas, tlačili sa do nás, ale u mňa sme to obránili. Kotvan výtečnou formu potvrdil i v posledním utkání série. Pochytal 31 střel a připsal si čisté konto. Naopak brankový účet drtičů už v 5. minutě otevřel Vrána. Postup do semifinále hodoníčtí hokejisté stvrdili 3 přesnými zásahy v závěrečné periodě. Na 2-0 zvyšoval Matula, 3. gól přidal Kadlec. Postupové oslavy na zimním stadionu Václava Nedomanského odstartoval trefou do prázdné branky Vaněk. Výkon domácích ocenila nejlepší návštěva sezony. V Ochozech fandilo 1600 diváků. Když to podívám zpětně na celou sérii, tak určitě byl rozdíl v gólmanech. Zdeňkov byl určitě lepší jak oba dva opačtí gólmani a to samozřejmě rozhodlo. Hodonínští hokejisté po 4 letech prolomili prokletí prvního kola play-off a po domácí výhře nad Opavou 4-0 postoupili mezi 4 nejlepší týmy druhé ligy. V semifinále vyzvou buď suverénní Vsetín nebo Porubu. Víc už se toho do dnešního deníku nevešlo. Na viděnou se těším zase příště.